Dobrý den, milí diváci. Dnes jsme s kamerou přijeli do nově zrekonstruovaných prostor tělocvičny na Mlýnské, kterou otevřou svou hrou naši basketbalisté. Co se tady dnes koná za akci? My to nazýváme neoficiální zahájení basketbalu v nové tělocvičně. Kdo tady všechno hraje, koho tady můžeme vidět? Tak teď jsme byli svědky zápasu nejmladších minižáků, kteří hráli se Šumperkem. Další zápas bude naše děvčata, to znamená U15 kategorie proti Úsi nad Orlicí. Pak se nám představí Sokol ženy se svou skladbou. A pak nastoupíme my starší páni proti takovému výběru, říkám tomu Ernecker a spol. No a nakonec budou hrát Ačko s Bčkem muži. No dopadli jsme špatně, ale oni nás pořád spoludobali. Prohráli jsme 8-22 a byla těžká obrana a nemohli jsme útočit. A co si myslíte, že můžete zlepšit? Hlavně tu obranu a útok. Jak ty jsi viděl zápas z pohledu diváka? No kluci hráli dobře, akorát dneska prohráli, ale příště to bude lepší. A příště budeš hrát s nima? Mhm. Dovolili jsme si přivítat soupeře z Ústí nad Orlicí, děvčata, kteří hrají v Pardubickém kraji, a pro nás je to úplně neznámý soupeř, takže jsme rádi za tento přátelský zápas a hrozně rádi pojedeme my k ním. Jsme samozřejmě jakože nervózní, ale tak snad to vyhrajeme. S kým hrajete? S Orlicí. A jaký to jsou soupeři? No, my jsme proti ním ještě nehráli, tak snad to... Takže premiéra? No. Přijeli jsme z Ústí nad Orlicí. Moc velká tělocvična. Jaké jsou soupeřky naše Mohelnické? No, proti nám jsou hodně velké. Jaký je aktuální stav? No, 15-4. Myslíte, že to otočíte? Jo. Odkud jste k nám přijeli a komu jste přišli fandit? Z Ústí nad Orlicí a fandíme svým děvčatům. A jak to teď vypadá? Já myslím, že báječně na to, že jsou naše holky mladší, že docela stíhají. Jak se ti zatím hraje? Jo, dobrý. Jaké jsou soupeřky? No, jakože není to moc dobrý, ale jakože nestřílím to moc dobře, takže celkem to jde. Soupeřky jsou pozorný a všechny chyby, které my děláme, tak dokážou nějak využít, ale jinak bych řekla, že je zatím úspěch. Vy to musíte prodloužit i sem, zkusím se uvolnit sem, dostanu třeba nahrávku sem, jasný? Tady furt spojím tři obránci nahoře, tady nebude nikdo. Oni stojí, hrajou takovouhle zónu, není to osobní, takže ty, když se pohli sem, ona tady zůstává. Paráda, jo, zahráli jste to úžasně teďka a i ta obrana toho rychlého protiútoku, který oni se snaží, výborně, holky. Jo, jdeme dál. Jaká je historie basketbalu v Mohelnici? První zmínky o basketbalu nebo o košíkové v Mohelnici jsou z roku 1959. Takže když to spočítáme, tak už máme skoro 60 let a zaplať pánbu se nám to pořád daří držet. Jak jste spokojeni s novou tělocvičnou? Zaplať pánbu, že vznikla, ale trošku mě mrzí tady ty bariéry za nama, posunutý střídačky, v podstatě jako uspořádání tělocvičny si myslím, že mohlo být trošku lepší. Kolik členů má váš soubor a jak dlouho funguje? No, fungujeme od roku 2008, jo, co jsme jako cvičili první sletovou skladbu v Liberci a od té doby už jsme ucvičili jedno Brno, pak sled v Praze, jo, a teď v Brně, no a zase budeme pokračovat v nácviku, no a snažíme se teda reprezentovat našu tělovýchovnou jednotu, abychom přilákali další cvičenky.
Dnešní sportovní odpoledne je u svého konce a my mohelnickým basketbalistům a basketbalistkám přejeme, ať jim nová tělocvična dobře slouží. Šimon Čpuk, Mohelnická televize.